Hezký den, já se jmenuji Hanka Zemanová a napsala jsem 3 knihy o biopotravinách, ekologickém zemědělství a zdravém životním stylu. Milí přátelé, já bych vás chtěl přivítat u dalšího z našich rozhovorů na téma, jak podnikají profesionálové. A mým dnešním hostem, vzácným, je v nejlepším slova smyslu celebrita Hanka Zemanová, autorka vynikajících kuchařek. Je to bioabecedář, biokuchařka Hanky Zemanové. Hani, díky, že jsi udělala čas a přišla vlastně na tenhle rozhovor. Děkuji. Já musím říct za sebe, za naše přátelé, prostě ta kniha má jako obrovský impact. Jo? Je to fakt jako změnila způsob, jakým doma vaříme. Prostě máme obě dvě ty knihy a prostě hodně z toho vycházíme. Ty knížky jsou fakt super. Ty jsi nedávno vydala vlastně nové vydání té biokuchařky. Takže jak vlastně se, protože tohle je rozhovor tak trošku o práci, o podnikání, tak já bych se chtěl vůbec vlastně zeptat na začátku, jak se s tomu dostala, že si vlastně, jak vznikl ten nápad jako napsat kuchařku, přece jen kuchařek je hodně a ty si přišla vlastně s první jako takovou tu bio kuchařkou, vlastně něčím, co bylo hodně orientované tady na ty biopotraviny, takže jak tohle vzniklo? Vznikalo to tak, že před těmi 10-12 lety my jsme začali tehdy s bývalým manželem vlastně podnikat právě v oblasti ekologického zemědělství a biopotravin. A já jsem tak nějak se dostala přirozeně do pozice, že jsem začala organizovat i tiskovky a chtěla jsem nějak jako dát vědět o tom, co vlastně biopotraviny jsou. Tehdy byla doba, že informací bylo velmi málo, že vlastně opravdu jako se nevědělo moc nic a chodili k nám stále dokola lidé, ale i třeba novináři a ptali se na stejné věci, co to teda jako je a jak se to liší a zaměňovalo se bio za vegetariánství a tak různě. A já jsem furt dokola vlastně říkala stejné věci a pak jsem se dostala úplně jako shodou okolností, jak to někdy bývá, do situace, že náš pes ochrnul a já jsem se ocitla na venkově a nemohli jsme se vrátit do Prahy. Byla jsem tehdy už po nějakých 3 letech velmi intenzivního podnikání vyčerpaná a najednou jsem si říkala, jo, já vlastně jsem se ocitla na venkově a můžu to teď všechno napsat a během velmi krátké doby to všechno, co jsem 3 roky vlastně vysvětlovala dokola většinou do médií, tak jsem napsala a ten hlavní záměr byl tehdy opravdu velmi stručnou metodou nebo stručným způsobem napsat o tom, co to je ekologické zemědělství a co jsou to biopotraviny a jak se dá některé jako zapomínané potraviny používat v kuchyni. To byla první kniha, ale dneska ta situace je úplně jiná, informace je příliš mnoho a jsme vlastně úplně jako zahlcený informacemi, takže moje ta kniha, ta upgradeovaná je vlastně o tom, že jak se vůbec vyznat zase v té extrémní přemíře informací. Takže po těch 10 letech, to je po 10 letech to vydání, po 10 letech to bylo. Se vlastně ta situace úplně otočila. Proto ta kniha je úplně jiná vlastně, jako už ta první se už nevydává, a protože byla vlastně zastaralá. Už ty informace opravdu byly nedostačující pro dnešní dobu. Pro tebe, ale nikoliv pro nás jako čtenáře. My jsme jako to četli před, já nevím, 2-3 lety a bylo to pro nás dost objevné. Jako, jo. Takže asi takhle. Ale změnil se za tu dobu vlastně nějak tvůj pohled vlastně jako na tu filozofii, jako těch jako té bioprodukce, nebo jakoby změnil se nějak ten fundament, jako se kterým jako ty pracuješ? Změnilo se všechno vlastně za tu dobu. Změnilo se to, že před těmi 10 lety nebylo téměř, jako nechci říct nic na trhu, ale bylo toho velmi málo. Bylo složité sehnat biomaso, bylo složité sehnat biozeleninu. Moc se vlastně o tom nevědělo a řekla bych, že i že na lidi, kteří jako jsme vyznávali tenhle ten směr, tak se společnost dívala trošku skrz prsty, jako na nějaké jako šílence a blázny a takový trošku jako ekologický alternativisty. A já mám pocit, že mě se to začalo trošku dařit jako měnit, ale dneska je to o tom, že je to naprosto trendová záležitost a úplně se to posunulo do jiného světla, no, že dneska já to vidím třeba přesto, že před 10 lety a chodívali kolem naší, já nevím, třeba restaurace nebo bioprodejny muži a říkali, no to tam nejdu, to je prostě nějaká jako úleta a to já sami zrní a to já prostě nejím. A ta image toho muže byla o tom, že prostě správný muž musí si dát prostě steak. Že to je podstata jako mužství, jo? Jako obrazně, že se směju, ale
Dneska je to úplně někde jinde. Jo. Ty jsi to vlastně načala, to znamená, jakoby do toho, jako do těch biopotravin vstoupila jako komerce, jako velký biznis. Takže jak vlastně vnímáš to, že jako firmy jako Tesco, Albert a tak, jako nemyslím teda konkrétně tyhle ty firmy, ale jako velké řetězce vlastně jako jedou na tyhle ty vlně. Je to za tebe, jako považuješ tyhle ty jakoby velkoznačkové jako biopotraviny za plnohodnotnou alternativu k těm jako malovýrobcům třeba z venkova, nebo jak se na to díváš, teď na tenhle ten fenomén? Dívám se na to tak, když to vezmu úplně osobně a ze srdce, jak to mám já, nejradši nakupuju přímo u farmáře, přímo u výrobce, a když ho znám, když vidím ten příběh, když znám tu rodinu, tak je to pro mě i jako nějaká přidaná hodnota toho, že vím, že ty lidi to dělají srdcem a baví mě to. Na druhou stranu, já jsem ráda, že ty potraviny jsou i v supermarketech, protože pořád je to možnost, jak ekologické zemědělství rozšířit prostě mezi více lidí. Jo. Než si člověk zvykne a vytvoří si nějakou rodinnou logistiku, jak vlastně se dostat k biozelenině, k kvalitnímu masu, to je prostě složitá fakt jako, a podle mě ten přechod trvá i pár let. Jo. Samozřejmě tady v Praze je to mnohem jednodušší, a na venkově sice my máme třeba zdroje různě od místních lidí a tak a můžeme mít vlastní zahradu, ale ke spoustě potravin se dostávám jako složitějc, nebo si je fakt třeba koupím v Praze. Můžu potvrdit, vlastně nás ta tvoje kniha v tomhle smyslu obrovsky ovlivnila. A i když jsme teda v Ostravě, tak máme zase blízko do Beskyd, kde samozřejmě spousta jakoby, biozemědělců, řekněme, nebo ekologických zemědělců. Takže vlastně přesně ta logistika, v tomhle jsme jakoby hodně byli inspirováni tebou, takže díky za to upřesnění. Ale já takže jenom jsem chtěla říct, že v těch supermarketech, že vlastně je dobře, že to tam je, protože si myslím, že to je vždycky jako první impuls pro spousta lidí a je to třeba o tom, že poprvé si to koupí tam a časem se dostanou k tomu, že celkově se podpoří ekologické zemědělství, že to je pro mě to nejdůležitější. Nemá cenu, aby bylo pár ekofarem. Vlastně to nejhlubší téma, proč já to dělám a ta hlavní motivace, proč to píšu a proč taky moje knihy nejsou jenom kuchařky, ale jsou vždycky z poloviny recepty a z poloviny nějaká moje vlastně takové jako eseje, filozofický pohled na život a na ten životní styl, tak je o tom, aby vlastně bylo co nejvíce půdy obhospodářováno ekologicky, protože o té půdě vlastně to celé je. Super, děkuji za upřesnění. Pojďme jako blíž k knihám k procesu jejich vzniku, protože ty jsi v podstatě jako popularizátorka biopotravin, ale jsi jakoby v prvé řadě spisovatelka. Já jsem si pročetl vlastně celý tvůj web v rámci téhleté přípravy. Mě tam zaujalo jako spousta věcí, už jenom třeba to, že ty nejsi jako klasický spisovatel v tom smyslu, že by předal rukopis, ale přímo tam píšeš, že se vlastně jakoby velice intenzivně podílíš na vzniku té knihy, vlastně dohlížíš na každou stránku té knihy, pravděpodobně teda i na ten kreativní proces. Takže jak to vlastně vypadá, jak vzniká tvoje kniha? No, já jenom, jak o tom mluvíš, tak jsem celá šťastná, protože mě to obrovsky baví. Pro mě je to vášeň. U mě se spojilo to, že moje hobby a vášeň a poslání, ale i zároveň to, co mě jako moc dobře živí, v podstatě je jedno a to též. A vzniká to tak, že klasický autor odevzdá rukopis. Já jsem od začátku, vlastně od první knihy, takže dneska už je to třetí kniha, jsem to měla vždycky tak, že jsem chtěla přesně vědět a přesně jako rozhodnout o tom, kde bude jaký nápis, kde bude jaká fotka. A mám tým, jednak mám skvělé nakladatelství Smart Press a tým lidí, a v podstatě jsme všechno ženský, kteří to tvoříme. A zrovna včera jsem mluvila s nějakou paní a tam mi říká, on je to tak jako na těch knihách vidět, to je taková ženská práce, krásná, jemná. A takže mám grafičku Katku Kamenickou a fotografku Alenku Hrbkovou a takže v tomhle jsme takový jako úzký tým a všechny tři knihy jsme dělali spolu. A my už jsme tak propojený a naladěný, že vlastně přesně víme, jako kdo má jakou představu. A já vím, že když i nějakou, prostě holky vědí, že já někdy měním třeba kapitolu pětkrát a různě to tak jako cítím, protože až když třeba napíšu rukopis, až když třeba se to nalije do té grafiky, tak já vidím najednou, že to musí být jinak.
Takže potom ještě potřebuju ještě další fotky a konkrétně nějaký plevele nafotit a jedlí kytky dofotit. Tak to přesně prostě si určuju, co kde bude, a obě holky v tomhle tom to nějak jako respektuju, vlastně vědí, že já to takhle mám, takže nám ty konečné práce potom trvají ještě obrovskou dobu, ale pro mě je to taková radost, že já vždycky říkám, jako, že ta radost musí být nějak v té knize obtiskla, a asi to tak je. Určitě, já myslím, že i holky, myslím si, že to dělá jako moc rádi. A, takže vlastně předpokládám, že ten jakoby proces vlastně nejde jenom jakoby po nějakých fázích, ale teda do něho zasahuješ. Ty jsi tam vlastně zmiňovala na tom webu, že používáš i foodstylistku, takže ty krásné fotky, co děláš, tak jsou vlastně jakoby vznikají tak, že ty něco uvaříš, až někdo přijde, jako nějakým způsobem to naaranžuje a pak se to prvé fotí, ne, jo? Ne, to vůbec takhle nevzniká. To opravdu, to focení jídel je docela jako velká profesionální věc. Vlastně spousta lidí si to představuje takhle, že to jako doma nafotíme, ale většinou je to tak, že recept vzniká tak, že já ho doma zkouším a zkouším ho mockrát a zvu kamarády a pak ten recept ještě dám různým jako známým, který ho zase vyzkouší a tak. A ve chvíli, kdy je hotový recept, tak já ho dávám vlastně food stylistce, která spolupracuje zase s fotografkou, a já většinou na to focení přijedu, ještě třeba když je to nějaká sezónní věc, tak natrhám plevely a jedlí kytky a ty suroviny přivezu, protože já chci, aby to bylo vlastně uvařené přesně i z těch surovin v biokvalitě, i v zelenina, aby tam bylo bio, že vlastně jako neděláme žádné podvody v tomhle tom směru, a fotíme to většinou i v rámci té sezóny, tak jako aby to odpovídalo té sezóně, takže někdy třeba fotíme knihu celý rok, proto některé fotky jsou na sněhu a některé jsou z rozkvetle s třešní a tak. Ale většinou to fotíme přímo v ateliéru u Alenky Hrbkové, a protože ona má prostě vybavení o nekonečné množství talířů a takže kromě toho, že fotíme spousta fotek u nás doma, ale ty jsou spíš takový jako dokreslující, a děti a my na zahradě a tak, ale konkrétně jídla se většinou fotí u Alenky Hrbkové. Tak to teda díky za popis vysoce profesionálního procesu. A je to vlastně je to nejenom profesionální, ale je to i vlastně obrovsky nákladná věc. Jo. Ty fotky jsou na té knize naprosto nejdražší. I naaranžovat fotku tak, aby to vypadalo tak krásně, jak to vypadá, tak není jednoduché. Jo? Talíř, který na fotce vypadá velký, tak většinou bývá v reálu jako docela malý. Aha. A tak. Takže je to docela věda. Já to obdivuju. Je to fakt jako taky jedna z profesí. A já od začátku jsem ty knihy dělala s profesionálama a myslím si, že to se povedlo, že dřív totiž většinou lidi, když dělali takové ty zdravé kuchařky, tak si to sami doma naaranžovali a nafotili, ale ono to jídlo nevypadalo vůbec tak atraktivně a krásně. Takže, protože není, je to tak jako každý má nějakou profesi, tak já tohle ctím a vážím si toho, že i prostě holky, které dělají u nás ten food styling, takže fakt něco umějí jako výjimečného. No super, děkuju. A když vlastně teda vyjdeme z toho, že jsi spisovatelka, ono hodně spisovatelů v těch rozhovorech, třeba které děláme, tak vlastně říká, že když jako kniha vyjde, tak vlastně teprve ta práce začíná, že třeba komunikovat s těmi čtenáři a vlastně věnovat tomu třeba i několik let. Takže vlastně mě zajímá právě, jako co tebe vlastně živí, jestli to jsou jenom ty prodeje knih, nebo jestli nabízíš nějaké jako přednášky, poradenství, jaká je vlastně povaha těch tvých příjmů vlastně, ať si to jako vůbec dokážou lidi představit. Tak já jsem se dostala teďka do situace, že opravdu mě živí knihy. A je to zvláštní tím, že když jsem knihy psala, tak jsem je nikdy nepsala s tím, jako že by mě živily. V podstatě živilo nás podnikání a ty knihy, já jsem to brala jako takovou nějakou, jako já jsem vystudovala pedagogickou fakultu, jo, a nikdy jsem učitelkou se nestala, ale tak jsem si říkala, tak tohle je vlastně část nějak jako mý pedagogický profese, že ty některé složitý témata převádím do srozumitelného jazyka a něco předávám lidem, co vlastně můžu naučit nebo inspirovat něco zajímavého skrze ty knihy. Že jsem to brala jako takové své poslání a nějak jsem to nevnímala, že to bude výdělečná činnost. Nebyl to prvoplánový komerční záměr, chápem. Ale vlastně stalo se to, že my jsme těch knih teď prodali už, já nevím, přes téměř 70 tisíc, jako všech dohromady. A na to, že je to okrajové téma a v podstatě jsme neměli nikdy reklamu na ty knihy jako cílenou, tak je to obrovské číslo a mě to živí. Mě teď opravdu živí knihy.
A vzhledem k tomu, že mám ještě docela malé děti a i v rámci toho, že jsem se i jako lidsky dostala do složitý situace, že jsem vlastně, jsme se rozvedli s mužem bývalým, tak jsem se rozhodla, že zruším veškeré aktivity, které byly právě jako večerní přednášky nebo besedy a takové věci, které vždycky jsou hodně složitý vlastně skoordinovat s dětma. A já jsem si říkala, mám toho času nějaké množství a nemůžu dělat všechno. Takže jsem opravdu ty poslední 2-3 roky úplně zastavila veškeré aktivity, které byly spojené s přednášením, s besedami, různé jako návštěvy knihoven nebo cokoliv. Takže i když je mi to jako líto někdy, protože ten kontakt s čtenářem je moc příjemný, tak ale pro mě cesta někam a je prostě logisticky náročná. A zase by to znamenalo, že bych neměla čas napsat tu knihu. A mě to vždycky trvá 2 roky, 3 roky ta kniha. Já fakt jdu jako do hloubky a nějak to potřebuji vymazlit celou tu knihu. Takže já jsem stála buď před tím, že kniha bude zase za, já nevím, 5 let, což jako pro mě není až tak úplně zase, to je už moc dlouho. Takže plně se soustředím na rodinu, na domov, na zahradu a na psaní knih. A myslím si, že to ještě nějakou dobu takhle budu mít, dobu děti. Teďka je holčičkám 5 a 9 let. A já jsem v tom úplně taková jako svobodná v tom času, takže píšu většinou, když jsou ve školce, ve škole a večery a volný časy prostě jim plně věnuju. Takže... To mě zajímá, jak vlastně, představ si, že se vlastně dívá na tohle někdo, kdo jako fakt chce psát, jakoby si pro něj obrovsky inspirující jako osobnost, která jako vytvořila úžasné knihy. A jak vypadá ten tvůj jako kreativní proces, jak vlastně pracuješ? Jsem nikdy takhle nepřemýšlela o tom. mě vždycky trvá docela dlouho, než se jako rozhoupu a než se dostanu k tomu, že opravdu přišel ten pravý čas. Že já třeba chodím dlouho na procházky a vařím a tak jako dělám normální činnosti běžný a to téma se mi otvírá jako nějak v duši nebo v těle. Nějak si ho postupně zpracovávám. A já to mám ještě tak, že vždycky potřebuju to téma hodně jako žít, takže třeba když jsem měla holky malý a Elišce byl rok, tak já jsem tehdy úplně vlastně věděla, že já začínám psát dětskou biokuchařku. Bylo to úplně, ale nosila jsem ji v sobě třeba 2-3 roky a už jsem jako věděla strukturu a prostě jdu na procházky, jako hodně, a když chodím na dlouhé procházky, tak mě hodně jako napadají věci. Ale vždycky jako čekám, jako kdyby přijde nějaký povel z hůry, nebo já nevím, jakože teď je už ten pravý čas, že někdy jako fakt spousta měsíců ještě se do toho nepouštím a netlačím, protože ono to většinou pak je takový vydřený. A možná i je fakt, že první 2 knihy byly mnohem víc vydřený než ta třetí. Ta šla jako kdyby nějak, já jsem měla pocit úplně, že je nějak jako, že skrze mě něco ještě jako protýká, že jsem úplně jako naváděná, jo? Že jsem vždycky měla nějaký složitý téma, potřebovala jsem ho nějak uchopit a najednou druhý den mi někdo telefonoval k tomu tématu, nebo jsem najednou si jasně úplně jako věděla, koho na to oslovím. A že to šlo v takovým úplně plynulým jako toku a šlo to úplně samo. Samozřejmě je to vydřený, spousta hodin a tak, práce. Ale takže já to takhle v sobě nosím a ta dětská biokuchařka, to jsem nakousla, ale nedopovídala. Takže já jsem opravdu jich spustila, byla jsem nadšená, že si zase vlastně to téma už po druhý jako budu prožívat s tím, jak ta holčička druhá mi rostla. No ale pak přišla ta moje taková jako mezihra s rozvodem, což vlastně najednou se stalo to, že jsem nebyla schopná to téma vůbec psát, že jo? Že jsem vlastně opravdu jako řešila jenom to, abych nějak jako to zvládla a takže téma dětská biokuchařka se dostala do šuplíku a prostě nemůžu to psát, takže já až vlastně, a pak jsem si hodně léčila duši tím, že jsem psala biokuchařku pro ženy, protože to bylo téma, který jsem žila v té době a mám ji hodně rozpracovanou, ale ještě prostě není dotvořená a vlastně ani nevím, jestli ji dopíšu, ale mě léčila duši vlastně a pomáhala mi. Ale takže teď, já i teď vlastně čekám, takže teď jsem vlastně jako dopsala tuhle knihu, pak přesně přichází ta doba, že je to spousta množství článků a práce na tom, aby se ta kniha dostala mezi lidi. A teď teprve, já mám v hlavě třeba 2-3 knihy, ale já vůbec teď ještě nevím, do kterých se pustím, ani nevím kdy, jo.
Hanko, já ti moc děkuju za tohleto představení. Určitě divákům moc doporučuju ty knihy, jsou už opravdu úžasné. Jako já, my je i často kupujeme jako dárky. A díky, že jsi přišla, jsi udělal čas a těším se na tvoje další knihy. Rozhodně, děkuju protože moc. Zvlášť, když takhle popisuješ. Děkuji. Děkuju, já děkuju za pozvání. Děkuju.